Tak dnes jsem si pro vás připravil zase další hračku. Je to nějaký netbook od Asusu, teď nevím přesné označení, tak bych vám ho rád chtěl představit, mám ho půjčený a ukážeme si, co to má a co to docela dokáže, nějakou hru si spustíme. Takže první se podíváme na klávesnici, typická notebookovská. Počítač se skrývá Atom dvoujádrový, tady Windows is started, jenom. Tady to má ten touchpad typický s dvouma tymato, jo, klávesnice pěkně hladká, zarovnaná a tady je ten Atom zmíněný. No. Dále bych chtěl vlastně, že ten netbook se otevírá tím způsobem, že zajíždí za to hlavní tělo, takže žádné konektory vzadu nejsou, jenom na bokách. Na bokách jsou tady a tady. No, takže se můžeme podívat, co to skrývá. Tady máme slot na SD kartu, tady máme na chladič otvor, tady máme zapojenou bezdrátovou myš a tady je analogový výstup na monitor. Tady je typické napájení. Tady ještě máme kontrolky, to je zapnutí počítače, to je nabití baterie, tady máme činnost počítače a tady je vlastně táto Wi-Fi. No, z druhé strany tady máme výstup na sluchátka, to je USB port, toto je nějaké zamčení a toto je na síťový kabel. No a jak jsem říkal, vzadu nic není, protože sami vidíte, že se to zavírá stylem překlápění přes to tělo. Zde vidíte na vrchu ještě webkameru a s mikrofonem. No, monitor je těch 10 palců, 11,6. Je pěkně tichý, disponuje vlastně pamětí 1 GB, která je ale si myslím nedostačující, protože si ještě spolkne karta integrovaná dalších 300 MB asi, takže není to ideální na Windowsy 7, když je to started, spíš by se tam hodili XPčka. No, co bych ještě zdůraznil, takže půjdem se podívat třeba na hru. Instaloval jsem Max Payne na 1, ale tam byly nějaké s tím problémy s klávesnicí a takové, tak jsem zkusil teda Max Payne 2 a sami uvidíte, že to funguje, no. Funguje to, divím se, že to vůbec jde asi na tomto notebooku, ale nefunguje tam anti-aliasing třeba, jo, a nějaké efekty tam nejdou na téhle hře. Jinak se to jako v pohodě dá hrát na tomto netbooku. Sami vidíte, že to trvá, no, nějakou dobu. Kdyby to bylo na mém počítači normálně stolním, tak je to úplně o něčem jiném, no. Je to zdlouhavé, ta paměť je malá a ta grafika je nedostačující. I když na tuto hru si myslím, že jako funguje to, no. Jede to plynulé, žádné sekání, jenom při nějakých efektech nebo nějaké výbuchy spíš, protože ten notebook to nestíhá, ta grafika je na to absolutně nedostačující. Ale hru si jako tak zahrajete, když budete chtět. Teď by mě asi zabili.
vidíte, že to opravdu funguje normálně, že ta hra funguje plynule. Takže není problém žádnou starou hru si tam zahrát. Je to nastavené na maximum, ale dále se podíváme ještě na povrch notebooku. Je to taký sešit spíš a je tam takový zvláštní povrch, také čtverečky, takové s čárkama, a že se to tak nezamatlá, že je to také příjemné na dotek. To je jediné, asi to se mě na tom netbooku líbí. Jo, tady je známka štítek od pravých Windowsů dole. Takže vidíte sami, že to prostě nejde umatlat. Když se na to podíváte, tak ty úhly, to je hrůza, no. Jo, stačí to sklonit, nebo se trochu naklonit a jde to hned všecko vidět, jak se to leskne, ty barvy jsou otřesné a hrůza, jo, takže pro mě to není nic, já chci něco lepšího. Třeba já tady mám svůj BenQ monitor, který opravdu má reálné pěkně barvy, je to PVAčko, žádné NTčko, za rozumnou cenu kolem 5000 a má to nějakých 6 nebo 8 milisetin odezvu a na hry je to taky dostačující. Jo, a je to úplně o něčem jiném, než tady tento obyčejný netbook. Já ti připlatit jen 1500 korun a koupit si obyčejný notebook z mechaniku, z lepší úhlopříčkou 15,6 palců a je to daleko lepší než tady toto. Je to jenom tak prostě na dívání na internet, nic víc. Tak to je asi tak všechno, tak já se loučím, až zase něco budu mít nového, tak se s vámi o to podělím.